Takže čus. Čus! Tady vás vítáme u dalšího vlogu, Jabl vlogu. Ne, Gangsters vlogu. No jo, no. Tady je Dorn. A Arcade. Jo. My jsme se dlouho neviděli. Hojdle, vole. Tak dobrá, už se to sunalo, se v tom počím Já taky. Tenhle vlog je prostě o gangu. Kdo se chce stát gangem a takový. Sprayer, gafty. Zamlželi se mi brýle, já nic nevidím. Riku! Já to je moje nová rukavice. Tak jo, ale lidi. Lidi? Ty krásno. Lidi? Tak jo. Další video, on posral, už zase další. No jo. Takže další nový video. Ale udělal jsem jedno speciální, kde na vás... Dokoukněte to až do konce, stojí to za to. Jo, vykoukne na vás překvapko a dejte do komentu, jestli se vám to líbilo, protože to je krutý a zabíjí to. Prosím, ale nějak jako... Neoceňujte to za to, protože tam pořád dává tenhle debil ty písničky a pak nejsme slyšeli. Prostě pardon, já se omlouvám, já ještě, už jsem si toho všimnul, jak se to má dělat. Ne, nevšimnul. Jo, už jsem si toho všimnul. Už to nedělej prostě. No vždyť jo, prostě už jsem si všimnul, jak se to má dělat a nebudu to dělat jenom už někdy to. A prostě, bude to bez zvuku. Jo. Takže... Ne, nebude to bez zvuku, nebojte, budem to. Jako bude tam, jako my budeme slyšet, bude to bez zvuku, chtěl Daniel říct, že jo. Takže... No. Rapny. Ne, ještě to nevypínej, Já to ještě nevypínám. Děláš. Já kdybych to vypnul, tak bych se styděl. Prostě jsme moc rádi, že se na nás koukáte. Přesně. A ke konci vám pustíme jednu dobrou písničku. Ještě to nevypínej. Motherfucker, check this fucking remix, bitch, you gotta put your hands up in the air. What does the reach my ass? Reach my ass. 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 Put your hands up in the air. Motherfucker, remix. What motherfucker remix? What motherfucker remix? What motherfucker remix? Bitches like brown, bitches like brown, bitches like brown. Put your hands up in the air. Motherfucker, remix. Bitches like brown, bitches like brown, bitches like brown. Smooth as my remix. Bitches like brown, bitches like brown, bitches like brown, bitches like brown, bitches like brown. Touch my hand, bitches like brown, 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 bitches like brown. Bitches like reach my ass. Smooth as my hand, reach my ass. Smooth as my hand, reach my ass. Smooth as my hand, smooth as my hand. Reach my ass. Smooth as my hand, reach my ass. Smooth as my hand, reach my ass. Smooth as my hand, reach my hand. Bitches like brown, bitches like brown, bitches like brown, bitches like brown. Put your hands up in the air, motherfucker, remix. Bitches like brown, bitches like brown, bitches like brown. Smooth as my hand. Bitches like brown, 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 bitches like brown. Reach my ass.